Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy a fanoušky, samozřejmě především světa čar a kouzel, a vítám vás u dalšího videa. Před nějakou dobou jsem tady dělal kvíz, který nakonec měl docela úspěch, a nedávno jsem tak projížděl internet a objevil jsem sice už postarší, ale přeci jen Harry Potter Would You Rather. Česky řečeno, co bys radši. Což znamená, že se vám zobrazí dvě možnosti a vy máte určit, kterou z nich byste radši vykonali, podstoupili nebo prostě něco. Což znamená, že tady budou otázky na to, na nějaké volby, které my bychom teoreticky mohli třeba v příběhu Harryho Pottera ovlivnit, a kdybychom tu možnost měli, tak co a jak bychom udělali. Přesuneme se rovnou na web, který vám dám dolů do popisku, jmenuje se popsugar.co.uk. V životě jsem na té stránce předtím nebyl, ale dám vám ji dolů do popisku, abyste si když tak mohli to Would You Rather vyzkoušet přede mnou a prostě zjistit, jak byste odpovídali vy. A jdeme se na to podívat. Článek je teda nazvaný 30 a více téměř nemožných, co bys radši, tedy jako spíš v tom smyslu, že bude těžké si vybrat. Asi jsem to odkliknul, když jsem minule ten web otevřel, že jsem se aspoň díval, jak to vypadá. Tak to se omlouvám, to je moje chyba, ale jednoznačně bych odpověděl stejně, protože otázka byla, kterou postavu byste vlastně vy z těchto dvou zachránili při bitvě o Bradavice. Já bych zachránil Lupina, většina lidí teda Freda Weasleyho, já Remuse, protože čekal dítě, měl rodinu. Fred přeci jenom ano, byla to strašně sympatická postava, ale za mě Lupin, to jak jste se rozhodli, vy samozřejmě můžete napsat dolů komentáře ke každé mé volbě. Strávil bys Vánoce radši v Bradavicích a nebo v Doupěti? No já jednoznačně v Bradavicích. Jednoznačně, protože ta škola je skoro prázdná, můžete tam prostě si to prozkoumávat, pokecat s obrazama, s duchama. V Doupěti s Weasleyovýma určitě OK, určitě super, ale já rozhodně bych zůstal v Bradavicích teda. Na které zahraniční škole čar a kouzel by si raději studoval? Buď v Krásnohulkách a nebo v Kruvalu. Nevím proč, mě vždycky byl sympatičtější Kruval, přestože jakoby s tama pocházeli z daleko spíš jako neúplně hodní kouzelníci. Možná z filmu jste nabrali iluzi, že do Krásnohulek chodili jen dívky a tady jenom chlapci. Není tomu tak, chodili tam i tam obojí, pokud si dobře pamatuju, mělo by to tak být. A já volím teda Kruval, což jsem čekal, že většina lidí nedá. Kde by si radši strávil svůj víkend? V Prasinkách anebo na Příčné ulici? No, já si myslím, že Prasinky jsou takové přívětivější na víkend, jako v té Příčné ulici to může být fajn, je tam hromada obchodů, hromada věcí, ale Prasinky jsou tak jako v okolí, se dá projít, já bych asi zůstal v Prasinkách. Většina lidí si to vybrala taky dobře. Kterou z těchto vlastností by si raději měl? Hermionin mozek, a teda spíš jako moudrost, nebo prostě chytrost, anebo Harryho kuráž? Já si myslím, že... nebo odvahu. Já si myslím, že osobně bych radši byl chytrý jako Hermiona. Spousta lidí. On člověk totiž nepotřebuje moc často být úplně odvážný, že jo? Je to tak, bohužel. Který z těchto nápojů by si, nebo lektvaru by si raději vypil? Elixír života z Kamene mudrců, a nebo Felix Felicis, tedy elixír štěstí. Jako, jasně, samozřejmě žít nekonečně dlouho, nebo prostě se ho napít a prodloužit si život může být cool, ale jako teďka, když si vemu, jo, je mi teď 24, tak teď bych se určitě radši napil Felixe Felicise, protože by mě strašně zajímal ten pocit a jak ten den prostě proběhne. To bych dal. A většina lidí by to taky udělala. Radši bys byl metamorfomák jako Tonksová, anebo zvěromák jako Sirius a profesorka McGonagallová. No já si jsem téměř jistý, že bych radši byl teda metamorfomák, protože mi to přijde daleko užitečnější. A třeba bych si mohl, jako teoreticky si můžete nechat narůst vlasy, zkrátit si je, prostě v karanténě ideální. Ale většina lidí by byla radši s zvěromágem. Tady je to taková možnost, že tady bych si možná vybral jako spíš obojí, jakože že tady to možná bylo na stejno, protože zase zvěromák mít možnost prostě jako se pokecat si jako se zvířatama vlastně v podstatě, protože to jako víme jednoznačně, že to jde, že třeba Sirius vlastně se v té zvířecí formě byl schopen domluvit s křivonožkou. Tak to by bylo určitě strašně zajímavé taky. Radši by si zdal jídlo kukinka z vozíku v Bradavickém expresu a nebo domácí jídlo od paní Weasleyové. No já bych šel určitě k paní Weasleyové, protože tady ty věci, co byly v tom vozíku, si můžete koupit v čarodějnickém světě úplně kdekoliv. Ale je to docela vyrovnané. Koho byste raději měli jako bratrance? Drápa nebo Dudleyho? Já teda určitě Dudleyho, jakože
Jako asi by bylo cool říct, hej, můj bratranec je obr, ale dobře, to bych asi, fakt, fakt, jako Dudley byl sice hajzlík malý, ale ta, do toho bych teda nešel, jako. Hogsmeade Happy Hour. Dal bys si radši máslový ležák s Hagridem nebo se Siriusem? No rozhodně se Siriusem. Sirius má tolik historie, které by vám mohl říct, tolik, jako Hagrid je sice zajímavá postava, ale já bych rozhodně radši zašel na drink se Siriusem, navíc Hagrid ten se umí strašně rychle ožrat. Záleží, jak rychle pije a z jak velkého poháru asi. Radši bys odebíral denního věžce, anebo ježiš, jak se to jmenuje? Jinotaj je, i přesto, že denní věštec byl docela jako skorumpovaný, jak desi, co si Rita Holoubková, ale pořád, jako když nebudem brát období, kdy to tam prostě bylo úplně jako ve sračkách, že jo, tak si myslím, že pořád ten denní věštec je furt hodnotnější četba a je to tady pade na pade, takže spousta lidí by se zajímala i o Muchlorohé chlopotali. Které akce by se raději zúčastnil? Mistrovství světa ve Fanfarpálu, anebo svatba Billa a Flair? No jednoznačně mistrovství světa ve Fanfarpálu, tady ani nepřemýšlím. Dostat se na svatbu kouzelnickou, sice ne úplně na tuhle konkrétní, ale na nějakou, nemůže být tak složité, jako se dostat na mistrovství světa, ne? Který úkol z turnaje tří kouzelníků by si radši zkusil? Zachránit milovaného od jezerních lidí, anebo ukrást radši vejce? No jednoznačně zachránit někoho, koho mám rád, protože jednak ten úkol byl daleko víc easy, si myslím, prostě tam stačilo jenom získat tu schopnost vydržet pod tou vodou a pak už vám skoro nic nehrozilo. A jako s drakem bych se prostě asi nechtěl jako utkat. Které z Hagridových magických stvoření by si radši choval? Dráčka Norberta anebo hypogryfa Klofana? No Klofana, drak nejde ochočit. Jako maličký drak ještě to může být celkem fajn roztomile, třeba si s ním poradíte, ale tak jak to bylo napsané v Harry Potterově jedničce, tak to nebyla až taková sranda teda. Takže jednoznačně hypogryf. Raději by si byl na hodině lektvarů ve dvojici s Nevillem nebo s drakem? Asi s drakem, protože i když bych byl třeba jako neúplně jeho kamoš, tak zase musíš uznat, že ho měl rád Snape, tím pádem mu víc toho odpustil a Neville byl přece jenom docela dřevák dlouhou dobu. No, tohle je jako otázka, která asi spíše pro děvčata, protože s kým bych šel na vánoční ples, jestli se Cedricem Diggorym nebo s Krumem, to jako nevím, fakt nevím, tak já dám třeba Viktora Kruma. Cedric tady má teda hodně favoritů, favoritek spíš. Teď si nejsem jistý, ale předpokládám, že je to jako, že byste na týden nahradili toho člověka v jejich roli. Nevím, nejsem si jistý, would you rather shadow at... Asi jo, nebo jestli s ním být v té práci, to nejsem si jistý, tenhle výraz neznám, takže... Ale jako logicky je to tak prostě, jestli bych radši týden dělal s Hagridem nebo místo Hagrida klíčníka a šafáře v Bradavicích a učitele péče o kouzelné tvory, a nebo místo Artura Weasleyho, nevím, teď si nespomenu ten název toho odboru, ale já bych určitě radši hledal prostě nějaké ty mezi mudly rozmístěné kouzelné předměty, protože jako mě by jako hlavně Care of Magical Creatures by mě fakt jako nelákalo, ale většina lidí by do toho šla. Ke komu byste radši šli na hodinu? Buď k Lockhartovi na obranu proti černé magii, anebo na jasnovědectví s profesorkou Triloniovou. Asi na to jasnovědectví, protože Lockhart byl fakt jako, že když si přečtete tu knížku, že jo, tak tam ty hodiny byly fakt jako peklo. To je prostě, to byl takový narcis, že jste psali vlastně o něm celou dobu, takže pro mě tohle. A navíc Triloniová uměla věštit reálně, ale moc se jí to nedařilo většinou, jenom prostě v takovém tom mým záchvatu. Kterou sladkost by si raději koupil v Medovém ráji? Čokoládovou žabku anebo Bertíkovi fazolky tisícka jinak? Čokoládovou žabku, tam je kartička, chci kartičku, jednoznačně. A navíc, co když bude tohle chutnat jako holuby z nosu, že jo? Kterého Harryho nelidského společníka by si zachránil? No Dobbyho, jako je mi líto Hedwigy, ale Dobbyho, rozhodně Dobbyho. Kterou práci by si radši dělal, jestli Vistrozora a nebo profesionálního hráče Fanfarpálu? No, tohle je dost těžké, ale já už bych teda asi radši byl sportovec, jako v tomhle případě. Ta práce toho Vistrozora mě úplně nedaláká. Myslím si, že sice tohle není úplně bezpečné jako sport, ale tohle je asi nebezpečnější. No, většina lidí by do toho šla. Train car je asi, nevím, jestli je to jako kupé ve vlaku, nevím, ale prostě s zloduchem bych radši cestoval, jako nebo prostě trávil nějaký čas s ním, jestli s Malfoyem, Luciusem nebo Dolores Umbridgeovou.
Jako za mě asi Lucius. Za mě jako Dolores fakt ne, ty 88%. Nemají lidi rádi a asi nebudou. A nedivím se. Off Landings. Který nehezký pocit, nepříjemný, bys radši zažil? Mít na týden na krku vitál, anebo si nechat narůst všechny kosti v ruce? Chuj, tak to vitál. Oh. Jako já vím, že je to hnus s tím vitálem, ale ten prostě, když sundáte, tak pak je klid. Ale jako týden je hodně dlouhá doba, ale zase je to zajímavé. Jako sledovat to, jak se vám mění ta povaha, to by bylo strašně zajímavé. Byl by si radši moták, anebo mudla? Moták, jakože když už by věděl o té jako existenci, protože tady musíte předpokládat, že jo, že prostě normálně mudla je z nás jako každý, že jo. Ale když už byste o tom světě čar kouzel věděli, tak bych chtěl být moták, abych měl možnost jako ho nějakým způsobem navštěvovat a využívat nějakým způsobem, aspoň nějakým drobným. Ale většina lidí by zůstala radši mudlou. Které nebezpečné rostlině kouzelnické bych se radši jako... s kterou bych radši bojoval, nebo se s ní utkal. Ďáblovo osidlo? Je to tak, říkám to dobře. A nebo vrba mlátička, rozhodně ďáblovo osidlo, protože to, na to stačí jednoduché kouzlo Lumos, nebo i baterka by stačila, takže za mě tohle rozhodně. Tady to by aj víc bolelo. A aspoň uškrtí, když to poserete celkem rychle. Vrba vás umlátí, to bude trvat dlouho. Kde by si radši byl na dovolené? V Lasturové vile u Billa a Flair? A nebo v Dýnovském lese. Já bych určitě byl radši na pláži teda. Stejně jako celých 76% lidí. Před kterou z těchto příšer by si raději utíkal? Nebo by se pokusil utéct nebo prostě takhle? Tak buď před Aragogem nebo Baziliškem. Ty vole, já si myslím, že je to asi fakt, jako když už tak i ta akromantula asi máte o trošku větší šanci, tyjo. Bazilišek tady vede, ale i tak jako, já si myslím, že v pořádu té akromantule máte větší šanci, pokud by byla jedna, jo, zase nebudu brát to, bere se tady prostě jenom tady ta jedna, není tu napsané, že bude mít kamoše, takže dejme tomu, že ten Aragog bude fakt sám bez svých dětíček, takže já bych vybral takhle. Který kouzelný nástroj by si radši měl možnost na týden používat? Povertův plánek, anebo... letaxovou síť. No, já bych určitě asi využil radši letaxovou síť, protože bych se mohl podívat kamkoliv, skoro kde bych chtěl a bez nějakého dlouhého cestování. To bych asi já využil. Ale většina lidí by radši měla pubertův plánek. Což taky chápu. Co z těchto věcí by si radši měl? Buď Brumbalovu myslánku, anebo Weasleyovské hodiny, které trackují vlastně kde kdo je, nebo prostě ukazují. Rozhodně myslánku. Myslánka je podle mě daleko jako zajímavější, že jo? Kterou z těchto relikví smrti by si radši vzal? Buď kámen skříšení, nebo bezovou hůlku. Pláž si vybrat nemůžem, já bych asi jako... Je to možná jsem se nepoučil z příběhu, ale já bych si vzal kámen skříšení. Já vidím, že všichni by skoro brali hůlku, nebo většina. Toto je taková blbá otázka, jako s kým jít na rande, no jako, radši by šel z Levandu, i když je to dívka, jako. A poslední vidím, which store would you rather have a shopping spree in, buď v, no jednoznačně, ne, jako jo, samozřejmě Medovíra je super, ale já bych rozhodně chtěl nějaké srandičky od Weasleyových. Teď jsem právě prošel celý tenhle ten článek a quiz, tak doufám, že vás pobavily ty moje odpovědi, jestli vás to vůbec zaujalo tady tohle. Pokud ano, tak budu samozřejmě velmi rád, když tady dáte odběr a like a samozřejmě budu doufat, že se společně uvidíme buď u nějakého podobného videa, které bude třeba formou kvízu, a nebo u klasické potrojhodinky, magické sedmičky, nebo jiného videa.